Rybacká nejkrásnější. Pavlínka! Cože? Pavlínka! Já dělám Pavlínka. Na sběrný vůd, když. Teď sezónu, bez sobou. Moje karty vám zbyt na 14 dní dopředu. Takže my soukromníci, řeposníci, se musíme ohánět, to není jenom tak. A to není za komunistů, jak to bývalo. Ne, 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 za 14 dní, jinak mám všechno plné. Tak. Tak. Žádný, já oznám ještě z mládí. To mi pomínej, Raduško. Jsou to hajzli. Ten můj mě řekl, že má kvadratickou nemoc. Kvadratickou nemoc? Co to je za nemoc? Že má si na druhou prý. Katar hokej! Udělej něco se mnou. Dneska večer jdu na ples. Představ si toho mojeho blbca. 14 dní se domluváme, jestli půjdem na ples. Neřekne nic, ani půl slova. No dneska dojde z práce, že večer jde na ples. Já už nevím, co s ním mám dělat. Blbý je. Zhnilý jak veš, všechno po vachce. Já už nevím. Opravdu. Co? Představ si, on je tak zhnilý, že když se holí, tak si nevytáhne ani cigaretu z huby. To mě vykládaj. Ten můj je taky hrozně líný. Ten, když si stříhá nechty na noha, to si nezdělá ani ponožku. Vypadá jak Bardotka, když můžu říkat, že jde urážat. Teďka jsem byla v obchodě, že si koupím plavky. Přemýšlám, jednodílné, dvoudílné. Dojde tam, to se jí ptám, ne, poradně, ne. Že tu tvou figuru, tož, že celotělové. Nechaj dát na pilačku, však tam zkusí, však počkej. Vydržíme, ale pohni si trošičku, pohni si. Pavlínko, jsi nachystaná? Ještě ne, ale už budu. Tady svítí. Tak jo, ještě nejko, ještě tady malinko vezmu. Vem, vem. Maria, to musí jít. Jo, ale mám. Počkej.
zapomněla spex, že? Nevadí. Máš to nějaké masné. Tak mě to umí, ne? Netyče voda. Netyče voda. Ano, už bože, už jsou nachystaná. Jožino, představ si, co ten můj zas vyvádá. Myslela jsem si, co nebude za romantiku. Že prý mě vezme na večeru o pěti chodech. Celý den jsem se těšila, co bude, víš, jako to. Celý až na večer do restaurace na pět chodů jsem ještě nikdy nebyl. Pět chodů. No co to bylo, prosím tě? On dal si pícu a čtyři piva. To jsou celý chlapi. Blbci. Ale musím se ti teda přiznat, že jak jsem si na toho mojeho střežoval, no, tak jako co se týče milování, tak teda... No aspoň nějaká romantika. No to je, zpomínek. Představ si, oneda se přehnu přes mrazák, on přistrčí, šup šup, a tak mě krásně pomiloval. No Joži, no. Pavlínko, můžu? Ano. No a co teda? No do Kauflandu už nemůžeme aspoň 14 dní. Holky, mě došel zkrašní mozk. Co to nevíš? Použij nějaký ten krám tady třeba. Zkus to ohněm, nebo... Ty máš sprej? No. No. Dobrá rada na zlato. Já bych měl tě odpustit. Ta bude ještět. No co je? A co ten tvůj? Ještě něco? Pověz. Dává. Včera jsem se díval na televizi. Šel tam jakýsi film o vaření. Ale prosím tě. To moje tele došlo a říká, co na to čumíš, však stejně neumíš vařit. Já se tak zamyslím a říkám mu, však ty taky furt hledíš na porno a výkon moc žádný. Ono s tím, tož ti chlapi jsou takový, no tak s tím sexem, víš, tak to je, když, to je jak když padá sníh, nikdy nevíš, kolik to bude centimetrů, jak to ty vaši chlapi jsou vlastně chudáci, že? Jak to myslíš, rady? Už mají ptáka bez křídel, majíce bez kořápky, prsa bez mléka a prázdný pytel, bez peněz. Má pravdu, Jožino, má pravdu. Pavlínku, už si ho nechla? Budu mít nechtík. Ale holky, víte, proč mají chlapi o jednu buňku víc než prase? To nevím, teda to tam neřekni. Aby se jim nekroutilo cásek. Nejde slyšet. Zapni si šňůru a jeden. Podívej se, co tu má jakýsi krám, člověku. Děcka, nechcete trápek? Aj dáma. Ta už potřebovala manikuru.
Mám já babičku brontosaurem. A holky, ještě nám něco na tý chlapů náhodou nevíte? Žádný nic. Holky, víte, proč každý chlap nosí chravatu? Nevíte, ne? Protože každý správný vůl musí být uvázaný. Prosím tě, už se tohle co udělej, ať to nedopadne jak minule na plese. Jen si zrcadlo. No dobře. Sedím a dojde takový šikovný chlapec a říká, smím prosit. To bylo loni na ten prosit. Tak mu říkám, proč ne? Stoupnu si a on řekne, děkuji, tak běžte, aspoň se mě uvolnilo místo. Rozpělně, já vím mu takovou jednu. Už jim ho promiň. Tak. A teď prožuji tak akorát do prdele.